Primárně ji proslavila role kadeřnice Digi v nekonečném seriálu Ulice. Ona má však na svém kontě řadu dalších, včetně divadelních. Je také maminkou 3 dětí. Proč není příznivcem volné výchovy? Jak moc na ní zanechalo stopy lockdownové období? A jaké ruční práce ji uklidňují? I na to mi snad odpoví můj dnešní host, herečka, moderátorka Michaela Maurerová. Míšo, vítejte, dobrý den. Dobrý den, René. No, jak moc to na mě zanechalo stopy v tom vašem úvodu, to můžou diváci vidět. Já jsem doufala, že to je pouze audio povídání. Teď jsem zjistila, že i obrazové, tak aspoň dám tu fotodokumentaci k tomu, jak moc mě to semlelo. Pokud by každý vypadal tak dobře po lockdownu jako vy se 3 dětma, tak by si mohl gratulovat, nemyslíte? Děkuju za ten kompliment, teď si můžete ptát, na co chcete. Ne, vaše maminka byla ekonomka, tatínek byl lékař. Tak kde se vzala ta touha stát se herečkou? Ještě teda pořád jsou, co vím, ještě nezměnili profesi. Ta touha už v podstatě v dětství. Já jsem se hrozně ráda předváděla. Byla jste šašek, takový třídní? Já jsem byla takový solitér, dost velký, jako individualista, a měla jsem ohromnou fantazii. Já jako jedináček, který často byl i sám doma, protože maminka pracovala, my jsme s tatínkem jako nežili asi od mých 3-4 let, tak jsem byla hodně často sama. A ta moje fantazie způsobila to, že jsem si dokázala hrát na 30členou třídu i střední učitelkou, školníkem a vším. A jste jako posadila ty plyšáky? A ani jsem neměla plyšáky, já jsem to prostě všechno se mi to odehrávalo v hlavě. Jako ty lidi mluvili, hejbali se, celý ty světy ožívaly a byly barevný. A hlavně jsem už tehdy hrozně toužila, aby mě lidi poslouchali, aby se mě všimli. A chtěla jsem, opravdu to řeknu klidně naplno, chtěla jsem být slavná, chtěla jsem být obdivovaná. Jako představovala jsem si v té sprše jako asi většina lidí, že držím tu hlavici, že jo, sprchovou a do ní mluvím nebo zpívám a prostě před tou vanou plnou pěny jsou ty davy, který prostě na mě koukají, poslouchají mě a obdivujou mě. A byl to hrozně příjemný pocit, tak jsem říkala, že si to jednou splním. Pak to samozřejmě, jak jsem stárla, nabíralo nějaký konkrétní obrysy, už takový jako reálnější. No a pak, když jsem se ocitla na gymnáziu, kde jsem se postupně účastnila nějakých recitačních soutěží a často jsem dostávala i nějaké ceny nebo aspoň diplomy s čestným uznáním od herců, kterých jsem si vážila. Myslím, že rodiče i já jsme jako nedoufali, že bych někdy šla na nějakou takovouhle školu, oni měli představu jasnou, že budu buď dělat práva, nebo žurnalistiku, nebo ekonomku, nebo jinou prostě nebo doktorku. Takovou smysluplnou. Doktorku ne, to pochopili ne, hned jo. Záhy, že asi to jako nebude ta dráha. To mě až teď napadá, že jsem byla blbá, mohla jsem vystudovat něco, co taky jako pomáhá lidem, co je taky důležitá práce a vzbuzuje obdiv a respekt a ještě jako někdy mám pocit, že smysluplný. A hlavně, že ta práce v tu chvíli je, že jo? Ta práce je vždycky, co se týče, akorát se musíte furt dovzdělávat, protože jsou nové a nové metody, ale je to takové povolání, které prostě nikdy nepřijde na úbyt ani v takové době, jako je korona, spíš naopak. Je ještě víc ceněno. No, tehdy jsem si řekla, že si podám přihlášky na všechny tyhle ty školy, ale zároveň na tyhle umělecké školy se podávají dřív, to znamená ještě před maturitou. A že teda tu přihlášku podám, že to zkusím. No a protože jsem tehdy chodila do tanečních a můj taneční partner a parťák a kluk, který se mi líbil, byl Ondra Vaněk, což byl vnuk pana Vosky a zároveň syn paní Voskové, která učila na konzervatoři, tak jsem ho poprosila, jestli by byl tak hodný a nezeptal se maminky, jestli by se před těma přijímačkama na mě jenom tak jako koukla. Protože vím, že spousta těch lidí, co se hlásili na přijímačky, tak měli vedení půl roku, rok a přípravu na ty přijímací zkoušky. No a maminka byla ochotná, koukla se na mě a kromě toho, že se koukla, jak spráskla ruce a říká, děvče zlatý, jestli přišla dřív. No a tehdy mi připravila nějaký monology a nějaký věci, které byly nutné k těm přijímacím zkouškám, k těm talentovým zkouškám. No a já to zkrátím, abych tím neunavovala, ono to prostě vyšlo. A k překvapení všech, včetně mého otce, který ještě před 3. kolem přijímacích zkoušek říkal, co tam budeš dělat, když nemáš talent. Si pamatuju, že tehdy to hodně jako mnou hodně otřáslo, ale možná, že to byla ta správná motivace, že jsem chtěla nejenom sobě splnit ten sen, tu vytouženou školu a zároveň jemu dokázat, že třeba na to mám. No a vzali mě. A já jsem se až zpětně dozvěděla, že se za mě přimluvil tehdy Boris Rezner u přijímacích zkoušek,
protože jenom já a současný šéf činohry Národního divadla Dan Špinar jsme měli okolo navíc, protože u nás dvou jako se rozhodovali, jestli nás teda přijmou nebo ne. No a tehdy se mě zastal, co já vím, u těch přijímacích zkoušek právě Boris Nezné říkal, podívejte se, ta holka má temperament, ještě nevíme, kam ho nasměrovat, ale už teď je jasný, že s tou vizáží té naivky se pak může přehrát i do jiných rolí, než jenom být ten diblik. Už na Damu jste hrála v pohádce Elixíra Halíbela Markety Zinerové, kde byla paní Šafránková, pan Abraham a mnoho dalších zajímavých jmen. Co to pro takovou mladou holku začínající herečku znamenalo? No, euforie. Já jsem vždycky byla takový jako ukecaný, temperamentní tvor. A to byla vlastně moje první zkušenost před kamerou, kdy si mě taky v mém životě hrajou hodně náhody, roli, vybral režisér Dušan Klein, s kterým jsem se potkala několikrát při své práci, kde jsem měla to úžasné štěstí se potkat s těma neuvěřitelně laskavýma a chytrýma lidma, kterými byly Libuška Šafránková a Pepa Abraham a Jirka Strách a Andrejka Elsnerová, Naďa Konvalinková, Mirek Dlouhý, no prostě byla to radost. A tyhle lidi nejenže byli ke mně velmi schovývaví, ale byli velmi opečovávající, protože mě radili, co mám vlastně dělat, jak se mám pohybovat a byli na mě hrozně milí a vytvořili tam skvělou atmosféru společně s tím štábem, který tam měl pan Klein, takže jsem z toho hrozně užila a nabyla jsem takového trošku mylného dojmu, že to vždycky takhle vypadá při tom natáčení a vždycky se k vám ty kolegové starší chovají takhle. Ono to ne vždycky takhle potom bylo. No. Pak jsem vystřízlivila při dalších natáčeních, že jsem měla jako ohromný štěstí zrovna na tu první zkušenost. No. Byl někdo, kdo ve vás zanechal takovou stopu, že jste řekla, i kdyby za to byl jakýkoliv honorář a kdokoliv, že s tímhle člověkem už bych nechtěla spolupracovat? Já jsem v životě razlávecké heslo nikdy neříkej nikdy, protože ono se vám může stát, že vám někdo nesedne v daný moment, danou situaci, nikdy nevíte, jestli ten člověk zrovna má špatný den. V tu chvíli má špatný den, nebo něco prožívá a tak. Takže já jsem se úplně všemu neuzavřela, ale jsou lidi, které úplně nevyhledávám a byli někteří režiséři, já to teď nebudu dělat, abych jako skandálně odhalovala, u kterých jsem si řekla, že bych je nemusela znova potkat ani některé herecké kolegyně a herecký kolegové, na které bych se zrovna netěšila. No. Helena Růžičková kdysi měla takovou hlášku, že kdo chce na filmové plátno, musí nejdřív na bílé plátno. Stalo se vám někdy, že byl nějaký takový kšeftík podmíněn tím, že byste se měla svléknout nebo jít s někým někam, abyste dostala roli? Protože u těch hereček to občas tak bývá, možná někdy u herců. Zažila jste nějakou takovou situaci? Já když teď vyplavaly všechny ty aféry, mýtů a všechno, tak jsem opravdu přemýšlela. A normálně jsem začala cítit jako méně cenou, že mě se vlastně nic takového jako nestalo. Jo? To, že občas... Časná to žena, jak by řekla. Občas mají, ano, ale občas mají, že jo, chlapi sexistický narážky, nebo vás platnou přes zadek, nebo... Ale nikdy to nepřekročilo takovou míru, že bych, a to jsem celkem, i když na to nevypadám, celkem jako citlivá na tyhle věci, tak mě se to opravdu nestalo. Že by mi někdy bylo nabídnuto, hele, když budeš trošku přítulnější, tak se z toho něco vyvrbí. Opravdu si na nic takového nevzpomínám, až to zní teď jako paradox, až mě to jako zaráží vlastně, jsem se s ničím takovým nepotkala. Přiznám se, že někdy jsem cítila nějaký sympatie nebo to, že se danému člověku líbím, ale vždycky to bylo jenom v těch sympatiích a nebo verbálně, hele, jsi pěkná, sluší ti to, ale to mi přijde normální, až bych řekla. Mě zaujalo, že už na Damu jste teda moderovala Letadlo, Tykadlo, Na očku jste moderovala, ale taky jste spolupracovala s časopisem Bravo Girl. Tam byly vždycky jaký ty příběhy. Ano. To bylo, rozklíčujme to, bylo vymyšlené, nebo tam opravdu ty dívky psaly své zážitky? Opravdu dívky psaly. Já jsem byla konzument, že jo, v mládí ještě, protože já jsem... pubertu započala na přelomu na tom, v tom přelomovém období těch začátek 90. let, že jo, kdy tady najednou přišly všechny ty zahraniční časopisy a začalo se najednou otevřeně mluvit a najednou ten sex už nebyl jenom zastrčený někde vzadu v knihovně, v knížce Děvčátko na slovíčko, ale začalo se prostě probírat spoustu témat. A protože jsem si vždycky hrozně ráda povídala a nejenom s holkama, ale i s klukama, který mě vždycky fascinovali jako jejich svět, tak jsem
jsem takovou jako záhadou, já už teď vlastně ani nevím, jak jsem se k tomu pořádně dostala, přes nějaký focení do Bravíčka, kdy jsem si povídala s tehdejší šefredaktorkou a redaktorkou a oni hledali někoho, kdo by přispíval a nějak jsme se dostali k této rubrice. A protože v té době jsem začínala být Digi a Digi byla velmi populární i mezi mladýma holkama, který napodobovali její účes a její prostě vkus a tak, tak si řekli, že by bylo fajn, kdybych takovouhle poradnu, kdyby byla taková starší ségra, měla, kde samozřejmě nejsem tolik nafoukaná, abych si myslela, že mám patent na rozum a že dokážu fundovaně a odborně poradit těm holkám. Takže jsem měla vedle sebe samozřejmě psychologii a sexologii, ale jako taková ta starší kamarádka, která si některé věci už prožila, tak jsem odpovídala a ty dotazy byly opravdu reální. Nebyly vymyšlený, chodili tehdy ještě, nebyly tolik chytrý telefony a sociální sítě a maily, a, takže opravdu chodili na korespondiáci nebo spíš dopisy. Zalepený v těch obálkách s těma koníčkama, s těma flitrama a pusinkama s hrtěnkou a tak a voněli tím fáčkem, tak tehdy opravdu jsme to pročítali a odpovídali. A já jsem tehdy zjistila, že není to tak, jak vždycky říká ta starší generace, že ty babičky na lavičce si vždycky stěžují, že ta generace je hrozná, že nic není svatý a že na generace jsou furt stejný, furt řeší stejný problémy. Má mě rád, nemá mě rád, holky se mnou ká, neká, dal mi pusu, co mám cítit. Tehdy začínali teprve se mluvit o nějakých coming outech a těch věcech a ty lidi se potřebovali svěřit třeba se svojí orientací a slyšet, že je to normální, co cítěj a kam směřujou. A protože to nemohli říct svým nejbližším rodině, tak se svěřovali nějaký kamarádce Digi nebo kamarádce Míše, která v tu dobu měla tu poradnu. Vedla jsem jí 3 roky a přiznám si, že mám do dneška ve sklepě schovaný ty Bravíčka. A nevím, jestli by to dneska bylo atraktivní pro moje děti, kteří jsou přesně v tomhle věku, kdyby je to možná mohlo zajímat, protože za prvý jsem jejich máma a ta prostě nikdy není in, ta je vždycky out. Ale možná, že by našli na nějaké svoje otázky odpovědi i v jednom z těch čísel, na který jsem já přispívala. Zmínila jste Digi, která se stala slavnou, nebo ta postava díky ní v ulici. To muselo být docela velký výtah nahoru a co to s váma udělalo? Osobně, profesně? To byl nečekaný výtah pro celý seriál. Já myslím, že my jsme tehdy jako taková velmi kompaktní, nadšená parta lidí, těch počátečních jak herců, tak těch tvůrců, všech, co se na tom podíleli, začínali fenomén, který tady jako nebyl. To znamená nekonečný seriál. Psali to tehdy scénáristi, kteří se podíleli na úplně jiných věcech, režírovali to režiséři, kteří do té doby dělali úplně jiné věci než seriály. Do toho tam najednou hráli herci, kteří do seriálu předtím nikdy nešli. A byl to fenomén, který ohromně vyjítl. Tenkrát to prostě, vím, že Ulice, to bylo něco, na co se spěchalo domů, jako kdysi svého času na Esmeraldu nebo Manuelu. A byla to taková jako sofistikovaný večerníček pro starší, že jo, v tu dobu běžel. No a já jsem netušila, jak moc to bude populární a jak moc bude vlastně populární moje postava. Za to vděčím hlavně scénáristkám a zjistila jsem, že původně i Irině Obermanové, která vlastně tu postavu vůbec vymyslela a vdechla jí život. Společně myslím, že s Lenkou Hornovou, pak mě psala jednu dobu Petra Soukupová, že moje velmi oblíbená spisovatelka. No a já jsem najednou zjistila, že s tou postavou máme hodně společného, že se tak jako navzájem prorůstáme. A to možná pro ty lidi bylo zajímavý. A najednou jsem začala slyšet na tu Digi a prostě všude v tramvaji, na ulici. Spojovali vás lidi hodně? No hodně. A zjistila jsem, že dokonce lidi, do kterých bych neřekla, že se na to koukají. Pro mě bylo překvapení, že jsem potkala partu drsných motorkářů a hele, Digi, no. A vždycky říkali, ona na to moje stará kouká. No. A pak jsem zjistila, že když mi vyprávěli, co se děje v ději, že nejenom stará, ale že i vodí. A že to fakt funguje. Takže myslím, že ty první 3 roky, co jsem vlastně v Ulici, co by Digi před tou další pauzou fungovala, tak byly dost zásadní a že mě jako hodně katapultovali. Ale zároveň v nějaké jiné práci u některých režisérů, který jako trošku tou seriálovou tvorbou
kdysi pohrdali, dneska už to točí taky ty Seroše, tak mě zase jako degradovali v tom, že mě teda neobsadí, když jsem tolik známá jako digist nekonečného seriálu. Měla jste takovou nepsanou stopku, že jo? Asi protože jste byla tak spojená s tou rolí, no. Tou rolí, no. A já jsem si říkala, a proč ne? Jako spousta herců, který si vážím, má prostě tu nálepku jako té jedné role, která je prostě nějakým způsobem proslavila. A pokud se to lidem líbilo, měli to rádi a fungovalo to třeba jako nějaký relax hodinový večer po práci pro ně a já jsem je rozesmála nebo rozplakala a žili ten můj osud, tak to splnilo ten účel, proč to dělám. Pak přišel i seriál, nebo respektive cestopisný seriál Bedekr. Tam jste se projela kus Evropy. Nemrzí vás, že tyhle věci odplynuly a teď... Na jednu stranu mrzí, ale já se snažím koukat jako dopředu, ne zpátky, že na tom už nic nezměním. Já jsem si ten Bedekr velmi užila, musím říct, že jsem z něj čerpala teď v době, kdy jsme nikam jezdit nemohli, tak jsem si jako vzpomínala na to, jaký to bylo. Zažila jsem opravdu velmi intenzivně ty evropské eurovíkendy. Bylo to fajn, teď s těma třema dětma už by to tak asi nešlo cestovat tímhle způsobem. Teď už s nima cestuju jenom od dětského koutku k dětskému koutku a od jiných zážitků. Ta Digi taky byla fenomén ve své době, když jsem se pak vrátila po těch 7 letech, tak už to nebylo tak atraktivní, protože scénáristi hodně vycházeli jako i z mého příběhu. Takže to už nebyla taková zábava ani pro mě, ani pro tu postavu, protože jsem v podstatě točila to, co jsem pak doma řešila. Takže jsem říkala, že v tu chvíli za nějakou prostitutku a vražetkyni bych byla daleko radši, bych si v hlavě odpočívala úplně jiné činnosti. Zhmotnilo se vám to malinko? No, protože jsem v podstatě hrála matku dvojčat, která řešila běžný provoz, vařila, dělala úkoly, řešila svůj vztah a přišla jsem domů a dělala jsem to vlastně po druhý znova v té realitě. Takže jsem potřebovala něčeho odpočívat a tohleto, ta práce najednou se prolínala s tou realitou, takže to tak fajn nebylo. Ale já třeba čekám, že přijde něco jiného. Jako, kdyby člověk měl jenom vzpomínat na to, co bylo, tak prožije ten zbytek života jenom v těch vzpomínkách a v nějaké zahořklosti, že už to odválo a že už to není. Ono možná něco přijde, něco nového, nějaké nové věci a já se otvírám i novým příležitostem a otvírám se i jako... bych řekla, novým oborům. Jako nebráním se tomu, pokud se mi to nabídne a moje schopnosti na to stačí, tak proč ne? Já jsem se nezacykla jenom u toho, že třeba zůstanu jenom u herectví, byť je to práce, která mě opravdu naplňuje a baví. A co dalšího by vás bavilo? Kromě herectví. Mě vlastně baví práce s lidma. To znamená jakákoliv práce, kde můžu komunikovat s lidma. Já jsem měla ohromné štěstí, že jsem na Damu začala nejenom hrát, ale i moderovat. To znamená, že to jsou dvě naprosto odlišné disciplíny. To znamená, že teď jsem měla možnost i v tom lockdownu a v období, kdy té herecké práce a práce na divadle opravdu jako to nebylo úplně nakloněné, tak aspoň moderovat, dělat podcasty, které jsem začala dělat teď s lidma a s odborníkama ze zdravotnictví, z doktorské branže. Začala jsem namlouvat audioknížky, to znamená, začala jsem pracovat hlasově, což jsem nikdy jako netušila, že to bude něco, co budu dělat, co mě bude takhle naplňovat. Ještě mi chybí rádio, to je jedna disciplína, kterou jsem si nevyzkoušela, na to třeba taky ještě přijde. Režisérská disciplína ještě? Takovýhle ambice úplně nemám. Přijde. Já jsem trošku chaotik a myslím si, že v řídění lidí nejsem, nebo bych to říkala, v manažování lidí nejsem úplně jako schopná. To jako zase dokážu číst svoje možnosti a schopnosti, takže to nechám někomu, kdo je v tom lepší a fundovanější. No, na to se necítím. Zatím stačí řídit sama sebe, i to je náročný. Mišo, zmínila jste to, máte dvojčata plus další dítě, holčičku Emičku. Tam je rozestup věkový. Mám 3 jedináčky, vždycky říkám. Opravdu 3 jedináčky, protože co moje dítě, to je jako fakt velmi osobitá persona. V tom lockdownu, jak se stalo, že herečka, maminka 3 dětí nezešedivěla, nezbláznila, se neskončila v Bohnicích? René, já jsem úplně šedivá. Kdyby neexistovaly barvy na vlasy, já jsem opravdu úplně šedivá. A teď, jako abych trošku zvážnila, jo.
Ono, ty Bohnice opravdu byla tenká hranice. Já myslím, že u víc lidí, nejenom tím, že my herečky jsme trošku psychicky labilní a takový jako senzitivnější a emotivnější jako v některých situacích, ale myslím, že obecně bejt mámou, bejt v domácnosti, kde máte děti na distanční výuce s malým hyperaktivním dítětem, s nejistou budoucností ve všem. To jsme nevěděli, jak dlouho to bude trvat, co to bude, jestli tu všichni neumřeme, jak nás strašili. V malém bytě, v centru města, bez chaty, bez babiček. Musím říct, že to bylo velmi náročné období, že moje tělo teprve teď dojíždí a i ta psychika. A nechci to zlehčovat. Musím říct, že jsem musela ten optimismus fakt vydolovat až z paty a nebýt mýho partnera, který je pro mě velikou oporou a který je takovej nejenom můj milenec, parťák, kamarád, ale zároveň i takový můj terapeut v některých věcech. Tak nevím, jak by to dopadlo, no. Není to tím, že je sportovec? Že je má to trošičku jiné myšlení, než vy je to možný, je to možný, ale je to taky tím, že je, jaký je. On teda není sportovec profesí, spíš koníčkem, ale myslím si, že je to tím, že to je chlap, který mě má opravdu rád a který nějak zvláštně mě dokáže vycentrovat ve chvíli, kdy opravdu jako začínám trošku hysterčit a panikařit. No. Nevím, jak dlouho to vydrží. Ale nemá to s váma lehký, jo? Nemá to se mnou lehký, ale zase na druhou stranu si říkám, že mu třeba dávám něco, co, bych to řekla, psychicky konzistentnější a vyrovnanější osoba třeba nedala. Jo? Takhle se utěšu. Prostě máme se rádi, jsme spolu rádi a on mi v těch chvílích jako dost pomáhal, protože to bylo opravdu náročný období. Ten COVID se říká, že prověřil řadu vztahů, nejenom těch partnerských, vztahových a pracovních, ale právě lidí, kteří spolu najednou musí žít na malým prostoru. Je to pravda. U vás po těch nevydařeným manželství nějakých vztazích zjistila jste, že to je teda ten pravej, s kterým byste chtěla zestárnout? Já od začátku, jinak bych s ním do toho vztahu a do dalšího dítě nešla, si myslím, že je to ten pravej. I když už jsem natolik zkušená žena, že vím, že nedá se o něčem mluvit, že je to definitivní. Stát se v životě může cokoliv. Okolnosti, náhoda, nikdy nevíte, co se může stát. Ale teď, v tuhle chvíli s váma mluvím, cítím velmi intenzivně, že to je ten nejlepší a nejbáječnější chlap a táta, kterýho jsem si mohla přát. Pro svý dítě teda táta, můj otec to není, to zdaleka ne. Ale to, že ten COVID prověřil vztahy a tím intenzivním soužitím, to je pravda, ale on prověřil třeba u mě vztahy i s mýma dětma, které jako teď trošku jsou takové opatrné a vyhrocené, protože se mi z mých dvou roztomilých dětí staly přes ten rok puberťáci. To znamená někdo, kdo se snaží vymezit vůči názoru svých rodičů a tak nějak jako hledá se hormonálně a vůbec tak nějak si hledá to svoje já teď. Ale vy jste taky byla divoká v pubertě docela prý. Byla, no já, jak se vždycky říká, že jo, jak rodiče říkají, neboj, on ti to pámu vrátí na dětech, tak se to tak děje a já se nestačím divit. A představa, že to ještě jednou budu muset snášet s tou nejmladší, která vypadá, že bude jako za dvojčata intenzivní v tomhle, tak jsem zvědavá. No. Je to něco, co prožívá každý, akorát já teď momentálně zažívám tu roli matky puberťáku poprvé, tak prostě intenzivně prožívám a hledám se v tom a snažím se vybavit, jaké to bylo, když jsem já byla v tomhle věku, abych byla trošku schovývavější. No, to je takže to tři děti a dost. Neumíte si představit, že by přišlo nějaké další mladší? Já si umím představit lecos a možná, kdybych byla o 5 let mladší, tak se dokážu nejen představit, ale i zrealizovat to čtvrté dítě, ale přece jenom mě je 42. A v tom věku už pomalu byly babičky, že jo, v té předešlé generaci. A člověk má taky nějaký biologický věk, taky jedny nervy. Malý byt, to by se dalo i nějak vyřešit. Já myslím, že dítě není otázka jako finančních možností, ale spíš se říkám, jestli by to nebylo i rouhání, že mám 3 zdraví děti, fajn, jestli by člověk se měl říct, hele, pro radost i starost je to dost. Buď teď ráda, že všechno je, jak má být a že si jako to užíváš, u toho zvládáš ještě dělat svou práci, kterou máš ráda a žít spokojený život. Myslím si, že život může přinést různá překvapení, ale že bych ten počet dětí uzavřela. Že už se cítím i docela unavená na to být znovu miminka, které v noci stává a které potřebuje tu 24-hodinovou péči. Co vy a sociální sítě? Na Instagramu máte přes 77 tisíc sledujících.
Žijete s tím tak jakože intenzivně, nebo to je pro vás nějakýsi relax? Žiju s tím a víc, než bych chtěla a než bych měla. Jo? Už si občas i ordinuju nějaký takový jako detox, protože on si člověk na tom velmi rychle ulítne. Já to přirovnávám někdy k hraní počítačovej her, protože to prostě je fenomén. Já jsem to nechtěla, opravdu jsem se tomu jako zuby nechty bránila. A pak na jednom yoga táboru, kam jezdím s mými oblíbenými yoga guruami, se správně skloňuji, Vaškem Krejčíkem a Kubou Šambergem, tak mi řekli kluci, hele, ty nemáš Instagram, jak můžeš být prostě herečka, nemít Instagram, to je super médium, jako proto. Tak jsem si to založila, jen tak jako z legrace. No a pak jsem zjistila, že ta legrace funguje, že prostě lidi chtějí vědět, jak se mám, že se smějou tomu a lajkujou to, co píšu a fotím. A najednou celkem organicky mi tam naskákali nějaký sledující a začali se o mě zajímat i společnosti, které se mnou chtěly spolupracovat a tak dále. A zjistila jsem, jakou ohromnou moc má tohle médium a jak je to vlastně strašně zneužitelný a jak často to bývá velká nepravda a jak prostě si člověk může žít život na sociálních sítích, jaký by chtěl, ale který nekoresponduje třeba s jeho reálným životem. Ale že když se to dobře používá, to médium, tak může být nápomocno a může pomáhat jak vám, tak i lidem kolem vás. Takže jsem se trošku zabrzdila. Snažím se tomu věnovat jenom tehdy, když chci, když mám na to chuť, náladu, když mám pocit, že mám co říct. Neujíždím se na tom úplně na 200%. A jsem ráda, že to je i způsob, jak někdy dementovat některé věci, které jsou v médiích. A mít tu možnost, že jo, protože mít tu možnost k lidem říct nějaký svůj názor nebo nějaký svůj postřeh a dopravit ji teda k těm masám, který zajímá můj život. No. Někdy se směju tomu, jak to funguje, že stačí fotka v plavkách a nějaký vtipný příspěvek a najednou prostě je zase halo, který CTRL přejímají některá média. A snažím se být i pokorná vůči těm lidem, který opravdu zajímám a kterým je nějakým způsobem třeba obdivuju nebo kterým inspiruju, protože ono to je někdy zavazující. Není to ale trošičku škoda, protože dřív herec, herečka nebo nějaká osobnost musela nejdřív ukázat, že něco umí, pak byla tou celebritou takzvaně dneska. Si mladá holka založí Instagram a sbírá si ty sledující a je to vlastně mnohdy častěji víc než herečka, která dře pod dnem i nocí? No, já vím přesně, jako kam tou otázkou míříte. To je takový jako věčný souboj. O tom bychom mohli polemizovat a debatovat jako hodiny, protože ono to není jednoznačný. Ono i proto, abyste se stala celebritou na sociálních sítích, musíte něco udělat. I to je práce. Ne vždycky se vám každý den chce něco natočit, něco přispívat. No, člověk něco může udělat. Z postele, z auta, z koupelny, když to vy musíte na tu zkoušku do toho dabingu. To je nabídka a poptávka. Já jestli vím. By člověk neměl spíš se zamyslet nad tím, proč tolik lidí se zajímá o to, jak se člověk ráno vyspinkal, napapal a vykakal. Proč nezajímá třeba ta práce toho člověka víc než ten jeho běžný život, tak někdy si říkám, že třeba to, že tolik lidí sleduje ty životy ostatních lidí, pramení z toho, že třeba oni ve svém životě nejsou tak spokojení, že ho nemají tak naplněný, že ho prožívají skrz životy jiných. Nevím, zajímalo by mě, co by nastalo, kdyby nastal takový blackout, jo? Co by tyhle ty lidi, jak jednou že kolovalo po internetu takový to vtipný, že lidi běhají venku s fotkama, ptají se, líbí se ti, protože prostě klekly všechny sítě, že jo, a teď jsou nešťastní. No, řada psychiatrů už dneska má ve svých řadách svých pacientů těžce závislí, mladí lidi, kterým rodiče vypnou počítač nebo internet a oni se z toho zhroutí a páchají sebevraždy. Jestli to není malinko už přes čáru? Je, v určitých případech asi je. Mně se to zatím netýká, protože já ještě furt radši jdu do lesa a cítím vůni jehličí a poslouchám ptáčky. Možná už je to tím, že jsem starší, než sedím u toho kompu. U dětí se mi to taky dařilo, až potom přišla prostě distanční výuka a to, o co jsem se leta snažila, aby u kompu trávili co nejméně času, tak najednou jsem je u toho musela přidržet, protože se všechno odehrávalo online. Je to o nějaký zdravý harmonii. Já kdybych dětem zakázala počítače a žili bychom jenom opravdu z přírodních zdrojů, jako taková eko, ezo, bio, rodina, taky to není ideální. Oni potřebují žít se svými vrstevníky, orientovat se v moderních technologiích, umět s tím počítačem zacházet.
Ne jako já, která když něco potřebuju, tak se pomalu ptám jich, aby mi něco někam poslali a odeslali a sformátovali. Říkám, vychovávat je v tom ukazovat jim všechno. Ukazovat jim, jak to v tom lese vypadá, jaký to je spát pod stanem, opít si bušta a vykřesat si ze dvou kamínků oheň, ale zároveň ukázat, jak se chovat v hotelu, zapnout si online konferenci nebo nějaký online školení. A mít nějaký pravidla, že vy nejste moc příznivec výchovy, takzvané volné výchovy, že jo? Moc ne. Myslíte si, že to potom v těch lidech, když dospějou, má následky, že to dítě vlastně nic nemusí, nemá žádný pravidla? Já se snažím jakoby nehodnotit i toho, kdo je třeba vyznavačem té nevýchovy. Já myslím, že neexistuje patent na správnou výchovu. Jako my dva jsme úplně třeba odlišné osobnosti, máme jiný vkus, něco jiného nám chutná, voní. Tak musí člověk přistupovat i k té výchově těch dětí. Máme nějaké zvyklosti z rodiny, máme nějaké pocity. Ale myslím si, že pokud rodič je milující, a snaží se, a už jenom o tom přemýšlí, aby to udělal jako nejlíp, tak je to předpoklad tomu být dobrým rodičem. Já si vždycky říkám takovou mantru, kterou mi poradil jeden odborník, že si mám vždycky říct, že v daný okamžik jsem nejlepší mámou, jakou dokážu být. Už to, že o sobě pochybuju, znamená, že se jako snažím. Že se snažím být dobrým rodičem. A to myslím, že je základ. Jako pokud někdo má pocit, že dobrá výchova a že dobrý přístup jeho je ten, že dítě nechá dělat, co chce, tak já mu to neberu, pokud tím neomezuje svobodu nebo nějak neubližuje mým dětem. To se pak stávám opravdu saní. Jo, takže já myslím si, že je dobrý mít pevně vytyčený mantinely, nějaká pravidla, v kterých se pak svobodně pohybuji, než nevědět, kam mám jít a nevědět, kde je ten konec toho horizontu. No. Když nehrajete, neučíte se s dětmi, nejste na Instagramu, tak co děláte? Prý jste docela manuálně zručná. Děkuju. No pak ještě peru, vařím, domlouvám věci. Tak čím se zabávám ve volných chvílích? Prý tam máte nějaké šicí stroje, háčky a tak dále. Já jsem si dokonce, to je možná výsledek korony a lockdownu, pořídila kanclík. Já jsem si pronajala kancelář. Já v zoufalství našeho malého prostoru, protože žijeme v 5 lidech na 75 metrech čtverečních. Byl to náš vysněný byt, kde jsme si řekli, stejně tam chodíme jenom přespávat. No a pak akorát 5 dní poté, co jsme se nastěhovali, přišel ten tvrdý lockdown, takže jsme si ho intenzivně užili. Tak jsem vytušila, že když nemám soukromí ani na záchodě, že nemám prostě kam se zavřít a kde mít na chvilku jenom tu svoji bublinu, kde si dělám ty věci, u kterých odpočívám, tak jsem si prostě pronajela kancelář. Pár zastávek od našeho bytu, tu kancelář jsem si jako samodomo dovybavila, přestěhovala jsem si tam svoje šicí stroje, dala všechny látky, které jsem zatím neměla zpracovány. A vznikla manufaktura Maurerová, jo? Ale jenom tak pro osobní potřeby. Oni se všichni ptají, jako, a kde to můžeme koupit? A nemáš taky nějaký merch? Jak je to teď jako hrozně populární? A říkám, co by na tom merči mělo být? Jako, přežít tři smrady? Nebo lahevína? Nebo ne, se smála. Ne, já šiju pro potřeby svoje a svých dětí, hlavně potřeby vyčištění si hlavy, protože u toho vrčení šicího stroje a u toho, kdy prostě opravdu musím přemýšlet, abych ten stech udělala správně, abych přišila rukáv tam, kde má být přišitej a podobně, tak si hrozně jako čistím hlavu. Je to taková jako moje terapie a zároveň z toho ještě vznikne něco, co člověk může nosit, což je hrozně fajn. No a zároveň tam mám prostor, kde si můžu soustředit na to, odpovědět na všechny maily, připravit si prostě nějaký rešerše pro ty podcasty, udělat si spoustu práce, kterou potřebuju a kde jsem sama a kde mě za 5 minut nevyruší někdo, že má hlad, jestli může jít ven, anebo maminko, můžu si hrát, maminko, pustíš mi tohle, maminko, podej mi tamhle to. Tak je to takový prostě můj prostor jenom pro mě, pro Míšu, kde je hrozně příjemně a kde tak jako relaxuju. No tak já vám přeju, Míšo, ať se vám tam líbí, ale hlavně, ať jste spokojená. Přijďte na kafe, vy můžete. Přijdu určitě rád. Mám je nad 12 let, tam mají vstup jenom lidi nad 12 let. Tak to už mi bylo, takže to přijdu rád. Já přeju hlavně hodně zdraví, děkuju. Štěstí, lásky, spokojenosti a hlavně, ať se daří a samý krásný role, protože jste ve věku, kdy ty nejlepší teprve přijdou. No já doufám, děkuju, to zní hezky. No určitě, 100%. Děkuju, že jste přišla. Děkuju za pozvání. Náš dnešní host Míša Maurerová.